Bratři a sestry, dnes, čtvrtá neděle velikonoční, je také nazvaná neděle dobrého pastýře, protože čteme z Evangelia podle Jana úryvek, kde Ježíš se představuje jako dobrý pastýř. Ale mnoho lidí a mezi nimi mnoho křesťanů mají problém s tímto obrazem. Protože většina z nás nemá zkušenost s tím, co je pastýř, a vidí v tom spíš zastaralý obraz, možná trochu romantický, ale ne moc oslovující. Ale také a asi hlavně, protože pokud Ježíš je pastýř, my jsme ovce. Jsme stádo. A stádo ovce nemá dobrou pověst, nemá dobrý image v moderní společnosti. Stádo ovce je agregát jedinců, kteří nemají vlastní uvažování ani svobodu. Chovají se stadovitě. A svoboda a osobitost jsou důležité hodnoty v současném světě. Ale v době Ježíše to bylo úplně jinak. Za prvé, většina osob, kteří se považovali za vzory ve víře, byli pastýři. Abraham, Mojžíš, David a další. Za druhé, ovce nebo stado byly jedna z nejdůležitějších vnějších známek bohatství. A často, když Bible chce ukázat, že někdo je bohatý, počítá jeho stado. Například u Abrahama nebo u Joba. Když Ježíš říká, že jsme jeho ovce, to znamená, že jsme jeho bohatství, že jsme pro něho důležité a že je hrdý za nás. A pro dobrého pastýře neexistuje anonymní stádo. Dobrý pastýř zná svoje ovce a jeho ovce znají jeho, jak říká Ježíš. Dobrý pastýř zná každou ovci jménem. Ježíš zná každého z nás jménem. A nejenom nás zná, ale nás miluje. Jsme tak důležité pro něho, že dává svůj život za nás. A ještě jedno, ne za nás jako celek, jako anonymní stado, ale za každého z nás jmenovitě. Vzpomeňme se na podobenství o ztracené ovci. Dobrý pastýř je schopný nechat ty 99, aby hledal a našel jedinou ovci, která se ztratila. Ježíš má osobní vztah s každým z nás a chce také osobní odpověď od každého z nás. Moje ovce znají mne. A když Ježíš mluví o to, že je jen jednou stádce, je to v kontextu, kde myslí na další ovce, které také zná, ale které nejsou z tohoto ovčince. Dobrý pastýř chce, aby byl jen jednou stádce, ale to neznamená, že ovce mají být všechny stejné. Ale naopak, aby všechny měli osobní a jedinečný vztah s pastýřem. Také ti musím přivést a uposlechnout mého hlasu. V klasické teologii na místo stáda se mluví o božímu lidu. Ve starém zákoně Bůh opakuje několikrát: budu vám Bohem
a vy budete mým lidem. Už sme lidé, a ne ovce. Ale druhé čtení ze prvního listu svatého Jana používá ještě jiné slovo, ještě intimnější. Jsme boží děti. Nejsme jenom lid, ale rodina. Protože Bůh je dobrý pastýř, ale je také milující otec. A protože je jen jeden Bůh, jen jeden pastýř a jen jeden otec, jsme jednou státce, jeden lid a jedna rodina, i když jsme rozdílní, protože každý z nás je jedinečný. Naše jednota je v tom, že každý z nás má osobní vztah s Bohem, který je náš otec a náš pastýř. Z toho, co říká Ježíš, se dozvíme, že jestli je jeden pastýř a jedno stádce, je více ovčinci. Když Ježíš mluvil k Židům o ovci, které nejsou z tohoto ovčince, asi myslel právě na nás, kteří věříme v Ježíši, ale nejsme Židé. A víra v Ježíši způsobí, že Židé a pohané patří k jedné stádce, k jednému božímu lidu, k jedné rodině. Ale pokud to chceme aktualizovat, můžeme také se uvědomit, že ještě dnes existují různé ovčince, různé církve, ale že všichni máme jednoho pastýře a patříme ke stejnému božímu lidu, ke stejné rodině. V první čtení ze Skutků apoštolů jsme slyšeli, že v nikom jiném než Ježíši není spásy, neboť pod nebem není lidem dáno žádné jiné jméno, v něž bychom mohli dojít spásy. Dnes můžeme se modlit, aby každý z nás obnovil svůj osobní vztah s Ježíšem, jediným spasitelem a dobrým pastýřem. A tak, aby každý z nás se podílel za obnovu jednoty božího lidu, neboli státce boží. Amen.